Dobrý večer vám všem! Je tady další díl ze hry Enderal a začátek dnešního dílu strávíme patrně ve sklepě. Protože to je přesně to místo, kam nás zavádí jeden z questů. Je to takový ten quest z nástěnky, jak je ten Wanted, kde máme koho si zabít. Byl jsem línej to číst, takže nevím pořád někoho, ale hádám, že to prostě bude někdo, kdo v tom sklepě prostě je. A je to přesně ta usedlost, ve které jsem byl, nebo na jejímž povrchu, polu, jsem byl na začátku, nebo na konci minulého dílu. Ono to není naštěstí úplně daleko. A takže se tam dá dostat poměrně snadno a nebude to úplně dlouho trvat. Co mě čeká vevnitř, čert ví. Tady mě čeká fura motýlku, koukám, takže tady pochytáme nějaké babočky. Muchomurka, to se taky vždycky hodí. No, nevím, jestli vždycky, ale no, není třeba to riskovat. A já tyhle podzemí obecně mám upřímně řečeno docela i rád. Byť se tam mnohdy ztrácím, což se jako, tak jako nějak stane. No, tady byl nějaký kolčaváci nebo co to bylo. Tak jo, jdeme na to. Ano, načítací obrazovka. Tak, chci jít sneaking stylem nebo ne? To je otázka. Tak, dokonce u sebe má ohřelou kůži. Divné. Že by to uměly ty blesky. Ne, já tady to kouzlo dám, aby přece jenom jste trochu něco viděli. Já se taky aspoň trošku líp zorientuju. Jo, žebřík, nějak tady nic jiného není. A jako on tady bude patrně někde poblíž. Jestli to dobře chápu. Protože ten ukazatel už se mi zdá docela sám o sobě velký. Tak tady není nic. Takže nás to nutí jedinou cestou sem. A nebo sem. Já vím, že tady asi bude ten cíl, takže já půjdu první sem. Tady možná půjde jenom nějaká místnost. Ano, přesně tak. A dokonce je tady železná ruda, ale... Ale jo, tak jako... To unesu. A s prvním úderem krumpáče zmizelo světlo. A jako strávný horník to tady kutám ve tmě. To je skvělý. To jsem si říkal, abyste něco věděli, no. Tak jo, zaslouží si to safe. A jdeme tedy dál. Hele, tamhle vidím něco před sebou, žipičku už. Kolčavák. Já vím, že to je nějaká velká krysa, ale... Prostě kolčavák. Jo. Tady mám žebřík, takže to tam někde za rohem. Kiti. Bo tady spíš fungi. Holka, byla jsi spopelněna, máš smůlu. Jsem se ti trošku lek, ale tak co se dá dělat? Něco zajímavého? Nope. Takže asi víme, že jsou tady banditi. Takže to zkusíme trošku ve sneaking modu, mohlo by to trošku pomoct. Teď se tady vidím velký kulový, tamhle za dveřma už asi bude hlavní cíl. Tady to někam ještě vede. Tady teda zjevně ne.
Ale tady ano. Takže do dveří můžu. Tam patrně bude asi jenom zase nějaká místnost. Očekával bych tady... No, moc toho nestihnete. Jsem tady fakt čekal nějaký lidi, ale nečekal jsem tady dva, teda popravdě řečeno. Ale no, tak nevadí, spopelnění byly oba. A dá se tu dokonce i přespat, což je fajn. Ztracená brigáda. Je brigant, tak to nevím, co je. A tady nic zajímavého asi. Lockpick! Nevidím. Škoda. Tady to nějaký koberce. Wow. Svícen. Měl 1:3, to není nic moc, váha versus cena. Tak, zkusíme to znovu s plížením. Ale vidíte? Kurně. Zbytečně. A to je on! To je přesně on, partant, pro kterého jsme sem šli. Byl teda daleko jednodušší, než jsem čekal. Takže jsem možná trošku i zklamaný. Já myslím, že tam na mě naběhne trošku za díl. A že se mezi tím stihnu třeba dát aspoň takovou tu nějakou vylepšenou jakoby kůži, tak jak to říct. Taky to kouzelný brnění. Jo, dyni si vemu. A zrý se vemu. Vaření! Vaření! Vyzkoušíme se vaření, výtečně. Tohle Rob of Magic Regeneration. Tak na to se podívám blíže. Tady. Mana o 10%. Aha, já už mám 3. Takže to je furt jedno a to samý. Škoda, to je velká škoda. Jsem tak nějak doufal, že tam bude mít třeba něco lepšího. Lockpick, Iron Arrow, Bloody Skull, takže to nic není takový, co by jsem chtěl mít. A tady bylo něco ještě zajímavého. Bylo, to je jeho místnost, jasný, tady jsem nebyl. Opět postel, takže tady zase potom přespím, určitě, nepochybně. Pírka. Pírka se hodí. A... tohle nějaká knížka a na tu se taky podíváme, si náhodou to není něco zajímavého. Spousta textu, který se mi upřímně řečeno vážně nechce číst. Ale to jako popisy nějakých míst. Dobře, já si to někdy přečtu v offscreenu z videa. To je pro mě asi nejjednodušší varianta. Protože tady, jako jo, asi tak, asi budu hrát za kamerou, ale jako aspoň ty začátky, tak bych docela chtěl, abyste u toho byli. Protože to si myslím, kde se všechno učím. Hele, očarovaný nějaký kožený rukavice, došlo mi světlo. Tak, očarované kožené rukavice, kde pak bychom je mohli najít? Blast. Light magic spells stojí méně. No tak, to je přece úplně luxusní. Takže máme dokonce už i vůči zaměření nějakou výbavu. Je paráda. Tak a podíváme se na to vaření. V první řadě chci vědět, jestli budu obejívat pointy. Crafting pointy. Mám jich 8. Co můžu vařit? Ale tam vidím česnek. Jasný. Takže tady z toho můžu jenom tohle. Čili opečený maso, opečený kozí maso, opečený králičí maso, opečený vlčí maso
nějaká polívka ze zelí. Vracíš 40 životů a pardon, vracíš 40 stamina, 20 životů. A během 700 sekund se mi bude prostě rychle zregenerovat zdraví a takové věci. Jasně. Takže určitě maso definitivně chcem. A já si myslím, že tady to vlastně nemá blueprinty, což znamená, že by to mělo, by mi měly bodíky zůstat. Ano, zůstaly výtečně. Memory points bohužel nemáme žádnej, což je trošku škoda. Nicméně, využiju tady postele, abych se vyspal, protože teď je 12:31 hodina. No. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, půlnoc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dáme. Budu aspoň řádně odpočatý. Tak to podzimí teda bylo daleko rychlejší, než jsem čekal ten sklep. No, je to sklep. Ale zase na sklep je to velký. To se musí nechat. A to, že se tam vešly nějaký krysy a nějací banditi, tak je to docela úspěch. To se musí nechat. Jako. Čest a sláva stavitelům. Tak teď se ještě vymotat 20 ven. Ježiš, já jsem tady takhle vynechával loot. O můj bože. Stydím se, ano, stydím se. Tak, to jdeme nahoru. Tam se ke mně znova připojí Jasper a jdeme tedy směr Ark. Tady už si můžu dát rovnou tohle. Tak, to jdeme. Bohužel, docela škoda je. Jo, ty máš připravený jenom. Bohužel je docela škoda, že se tady fakt nedá cestovat jako tím fast travelem. Už to bych asi vážně uvítal. Empty, jdu vůbec dobře. Jo, jdu dobře. Aspoň myslím, akorát nevím, proč to teda musím tady chodit po cestě. No musím, protože on by se ode mě odpojil. Uf, to je takový... Nějaký vlčisko. Ale tady jsem nebyl. Co to může být? Vidím včelí úl. To je ve Honey Farm. Kdo by to byl řekl, když tady vidím včely? Může tady sbírat? Je tady furt kytiček, takže jsou tady asi spokojení. Pamatný výjev vlající vlajky. Já bych to včera docela chtěl. Já to můžu vzít a spell tom. Firebolt. Docela škoda, že teda ten oheň asi moc nepojedu. Nicméně, určitě se hodit bude. Protože oheň mám osobně docela rád jako kouzla. Ale jako to, že začnou zdrhat... A tohle asi nebude přátelský, co? Já to... Víte co, safe a čeknem to. Ne, není to přátelský. Není to přátelský. Sprigger prostě není přátelský. Nicméně dal se tady očekávat, to se taky musí uznat. Protože je to tady takové silně přírodní místo. A jinak tady asi není nic moc. Teď co, já zkusím přesedlat trošku na... No to lepší kouzlo. Jo, dobře, jdeme dál. Nebo já bych teda mohl dovnitř. Mohl bych dovnitř. Třeba tam někdo není. Opuštěný dokonce.
Co to je? Co to je? No zjevně vatyr, ale co to je? Já jsem se hnalek. Taky mi to nevěříte, že ne? Já taky ne. Oh my god. A ještě tady nasával. Můžu vyhačkovat zámek. Truhlička. Grisier mana, tak to už máme. Empty, empty, čestka, penížky. Jinak nic. Nebude jich tady víc, že ne? A tady díra. Barely fine. Něco tam šlape. Aha, takže nahoře určitě ještě něco bude. Jo, takže to je plošinka. Ty jsem se teda původně vůbec nevšiml. To je další plošinka. Spelton, Casanova známe, máme. Feathershield. Ježišmarja, ne. Tak. Pavouk to asi schytal trošku víc, než jsem chtěl. Co tam někde propad texturou? Spell Tom Ice Spike, výtečně. Takže už máme dokonce ledový kouzlo. Ledový kouzlo jsou dobrý. Tak to už si vážně zaslouží save, protože... Dostal se nějak k tomu pavoukovi? On to bude nějak vpasírovaný určitě vzadu zatím. Vypadá to, že ne. Nedostanu. Co se dá dělat? Máme tady kůži hnědého medvěda. Nějaký legendy. Enderovský. Jak říkám, jsem-li nečíst, pěkný obraz. Tak, tady dál nahoru se dostat asi nemůžu. Jo, tak jako určitě se vyplatilo se jít. Jako nepochybně jo. Bylo vážně dobré. Ty, já si ho leknu po druhý ještě. Já jsem úplně čekal, že se to zmotní znova. Víte co, ale to tady ještě oběhnu kolem do kolečka. Co pak to vidíme, bystré oko? Kromě dalšího lootu, samozřejmě. Spectre Stools? Co by spektra? Spektry? Zajímavě pojmenováno. Váška, váška. Poština. Moon Carrot Plot. Ještě nebyla ani jedna truhlička zapastěná. Bedny. To je jako nezvyk, že v tomhle těch bednách taky vůbec něco je. Be in jar. Vlastně sklenici se včelou, nebo včelu se sklenicí. Takovej loot, takovej loot. To je tady teda nic. Takovej loot. Hele, to je celý vlastně hnízdo dokonce. Nebo včelí, pardon. A pozor, je tady tohle. Což je úplně jako wow, bomba. A to je další symbol. Nevím, k čemu je, ale jsem rád, že ho mám.
Možná za časem přijdu. Ty, ještě jsem tam šel. Vidíte to? A prostě to je to, co říkám. Tahle hra je tak neskutečně rozmanitá, že vás prostě nenechá jako jen tak prostě někam jít, aniž byste to úplně celý prozkoumali, protože vám to prostě nedá. A za sebe říkám, že je to tak hrozně moc dobře. Je fakt, že nevím, jak moc je to jakoby dobrý na z hlediska natáčení. Vedle. Ještě se tak trefí. Dobře. Jasper, když mi přesto budeš předíhat, tak se fakt jako těžko trefím. A co ještě horší, tak utekl ten jelen. Ta voda tady, ježiš, je tak nádherný. Hele. Jeskyně chytré vody a slyším... Takže se to tady jmenovalo? Winroot? Kde je? Aj, tak to se nemělo stát. Ne, tohle se nemělo stát. Zaškup. Nedá se nic dělat, prostě musím to loadnout. Ach jo. To je obrovská škoda. Slovy obrovská. Jo, tohle. Zkusit, jasný. A fofle zpět, naleknou se toho Vartyra, nebo co to bylo. Takhle blbě se tam seknout, no ale aspoň už vím. Ano, nalek jsem se. Když o něm člověk ví, tak je to dobrý, ale prostě... Oh. Jsem čekal, že zmizí prostě, jako většinou. A... Ještě vlastně dozadu. Co to byla? Já, chytil jsem. Čeličku. Výtečně. Druhá. Třetí. Pojď. Pojď. Jo, takhle si chytej včelky. Tak, tohle. Jdeme teda asi odzadu. Ono už tady není to hnízdo. A, takže to vezmeme docela jako rychlovkou, protože už víme, co tady je. A to, co nepotřebuju, to eventuálně prodám. Tohle všechno, tohle ne, tohle, a tady bylo to vlastně hnízdo, ne, travčelí. Škoda. Dobře, safe. A znovu a lépe. Tak už obuchy ta včeličku, už mám dost. Tak, dáme si to tyhle, já vám to asi kouzlo osobně trošku radši. Ty channelovací, řekněme. A jep, podíváme se tam přes ten mostík. Sorry. On se s ním poradí. Jsem se prázdná. Jaj. Tak kde je mrtvolka? Tady. Výborně, něco v tom bylo, patrně asi nějaký žebírko. A u vlku mi to až tak nevadí, já mám rád vlky, ale
Ještě to je tak hrozný. Pistol. Ale kde je Safra ten Winru? Ty jsem ho tam jasně slyšel. Slyšíte ho? Prostě tady někde... Vlastně někde slyšet. To je specifický zvuk, který úplně... Už má člověk na to vytrénovaný uši za ty roky. Ještě z Oblivionu. Jsem tady se mnou? To se divím. No, na to, že to je jeskyně chytré vody. Dobře. To je nějaký... Hezlík malej! To mi fakt dělali schválně. Co je tohle? Nějaký kytky? To se neško bude hrát, já fakt chodím takhle po kouskách. A tohle je dokonce venku. Tak, něco tady je. Jasný. Skeletoni. A lukostřelec. Tak, ten už to nějak nestih. Železný, to jsem sice nechtěl vzít, ale vzal jsem ho. Ale má to docela vysoký. Má to celý docela velký. Na to, že tyhle ty dungeony jsou zjevně absolutně jedinečný. Co si děláte srandu, že je to až takhle velký. Tam to ještě vede níž. Nějaký odolnej. Tady někde se vyskytuje něco, co je asi trošku většího. Výborně, hele, ono mi to dává spalený kůže jeho, to je úplně paráda, to je prostě další skurka. Nevadí, tam tomu prostě zdrhnem. Mrkneme se sem. To vede ještě hloubějc. Ale dámy a pánové, vypadá to, že tohle je dno. Tady máme zase tohle. Iron ore, rukavice nechci, recept na ambrozii! Výtečně, safe. Takže Frost Fever už... Frost Fever. A to Vovko dělá svý. Takže Arcane Fever už nebude hrozba. Aktuálně. A to jsem nechtěl, ale jsem chtěl tohle. A... Dobře, tak ho jdeme sem a jdeme to tady nějak prozkoumat. Tak to byl asi on. Nestih, juchu. Výtečně. Takže mu trvalo, než jsem došel, co? Tak jo, pravidla levý ruky. To nebylo úplně... Jej, jak tohle nebylo chytrý? Jsem si tý pasti nějak nevšim. No, tady jsem byl. Já vím, kde jsem. Tady byl ten lektvar. Ty, ono to mi neříkejte, že ty jeskyně jsou takhle propojený. To je jako vážně. To si děláte srandu.
Počkat, já jsem šel, kam jsem šel? Aha, já jsem jenom... Jo, mohl jsem jít sem, jasně. Jo, a mohl jsem jít i sem. A tady to vede dolů. A tady to vede nahoru. Rtuť. Košík jsem nechtěl, ale to nevadí. O, rtuť. O, jak zářivá ve světle této magické svíce. Teda opět vyprchala ve chvíli, kdy jsem začal kutat. No, ta hra dělá schválně. Tak jo. Hala páka. Jo, ta se schazuje ty šutry, předpokládám. Jasný. A to tady jsem nechtěl jít, já jsem chtěl jít tudyma. A podíval se už tak vejš. Ty, já jsem tu odbočku úplně minul. Sláně, napište mi, kdo z vás jí všim. Tak, tady máme jenom nějaký luťando. Který je samo o sobě vždycky fajn. Tohle to vede někudy nahoru. Otázka je kudy. Aha, tak jedna pas mě teda zjevně dostala. A já chci něco lepšího. Ale setovky. To jsou který? Sneak a zvýšení staminy. Jaký mám aktuálně boty? Boty já mám one hand a zvýšení života, ale jsou lepší, co mám. Dobře, ale jak se dostanu tady nahoru? Asi nedostanu, ale to možná jde. Takže jop, tohle se taky vyplatilo, nepochybně. Safe. Kosti divný. Tak knížku nechci, krumpáč nechci. Jdeme ven. Jdeme ven, jako do toho arku. Možná ještě během dalších 6 dílů dojdem. Tak jako typuju. Do 10. dílu budem v arku. Tak. Jsem se právě rozhodl. Možná to bude už tenhle, ale to moc nedávám. Tak tady je ten vlk. Chuďák, viděli jste to? Jak to vyneslo do vzduchu? Říká, a která z těch hromádek popela je ten zajíc? Aha, tohle. Chuďák. Aha, já měl dneska zapnutý green hell na chvilku a už jsem tady viděl kesavu. Bičky. A tady fuk, koukám po nějakým nebezpečí. Tak, tady mám nějakou chajdu. Tavern. Get ready. A už jsem si myslel. Počkat, jakže se to tady jmenovalo? U ztracené nebo u posledního Penny? To vím... U... No, u... cesty, no. Dobře, tak tohle jsem opět nečekal. A se třeba je Karel Gott už. Ale to je... To je každou chvíli, ale to je nejhorší. Soul Trap, výtečně. To ještě vůbec jsme nejeli takovýhle věci.
Charcoal, ne troncoal. Ne, nepůjdeme s dřevěným uhlí, prostě máme normální, že přírodní. Claymore. Běžné věci a nic z toho asi ani nechci. Tak. To je ta taverna za všechny prachy, to vám povím. Jo, je to spíš taverna, kam cestují peníze, to taky možný. Těžko říct, co tím básně chtěl říct a nechci podkovu. Ale chci, určitě chci tohle. Tady jdem nějaký. No, tak hřebek je budíš. Tohle nechci. Ty jo, ale jako dobře to tady moje zřízený. A ano, chtěl jsem říct zřízený a ne zařízený. Tady jsem, byl, tady jsem nebyl. Tady můžeme teoreticky vařit. Ne, nemůžem, škoda. Škoda, kdyby tam byl kotlík, bylo by to lepší. Jespre, uhneš, děkuju. Ale mohla by to mít aparát na vaření. Jako nějaký maso už bych možná tady i měl. Ještě se podíváme nahoru samozřejmě, protože tam určitě bude nějaký secret tajnej. No, zatím to tak nevypadá. Ale vedle ještě nějaká budova, jak tak koukám. Truhlička. Tak, je tady tajný secret. S něčím lehce zbytečným. A vedle je tady co? Dá se to obejít nějak šikovně, aniž bych spadnul. Protože asi úplně, že ne. Ještě mrknu z druhé strany. Jako takhle to je docela přívětivý, já jsem fakt myslel, že to prostě bude nějaký normální hostinec. Vidíte, jak prostě vývojáři tady klamou. Tady motýlci se na tom zasekli, tak je seberem, chudáky. Přede mnou ještě nějaký tábor a pár dalších věcí. Jako do Arku je to docela nebezpečná cesta. Ahoj zajíčku, děkuju. No tak upodivu nemáš takový dosah, jak bych čekal. Když tak stane. Hele, už tady sníh, tyjo, zima nahoře. A něco mi říká, že sice tady cesta vede, dál. Scout's Tower. Moments like these that make life so damn worth living. This place was once a trading post, in case you're wondering, but it's been deserted ever since the isolation. Yeah, that's what we call the decree that was made 30 years ago here in Enderal. Simply put, the order decided to reduce their trade. Not a very economical yes, choice to make, you know, open harbors, quick and... Since the decree, trading... Anyway. Since then, a lot of once flourishing trading posts have closed down. Yeah. If you want to take a look for yourself, feel free. If not, let's push on. We still have a good march ahead of us. Jo, máme prostě ten výhled a je fakt, že je to tady opravdu nádherný. Já aktuálně nevím, co si vezmu, musím asi manu. Je fakt, že ten výhled je nádherný. Riverville, ani nevím, co je. To je asi tohle před náma. Když nevím. Spíš asi ne. Ne, určitě ne, to je výhled na Ark! Riverville je vlastně za náma, takže to nemáme šanci vidět. Ježiš, já jsem taky blbec. Ale jo, určitě je to nádherný. A on mi říkal, že to je prostě poutní místo a prostě jako, že se chodí jako na, výlety, řekněme. Huh? Tak jo. Jdeme dál. Jde za mnou, jo, jde za mnou, je to dobrý. Jo, jako můžeme se samozřejmě podívat i nahoru. Možná to dokonce něco bude, ale pochybuju o tom.
A jo, tak je tady jabko, je tady sůl, je tady learning book, výborně. Takže tady je ten výhled jakoby ještě lepší. O něco. To se pozměl na tam ty končiny. Jo, fakt, fakt nádherný, jako vývojáři odvedli luxusní práci. Fakt, že jo. Tady je nějaká bouda hornická. Zamořená pavoukama. A hádám, že jsem aktuálně asi otrávený. No, takže to jsem trošku nevychytal. Nevadí. Sníme tady. Já mám nějaký jídlo uvařený, ne? Dáme tohle, uvidíme, co to. No, paráda, ty bá, to funguje úplně krásně. Jako, k čemu nějaké lektvary, jako mám jídlo. Jako to, že hornická bude opuštěna, to mě až tak nepřekvapuje. To, že to bude zamořený potvorama, mě taky nepřekvapuje. Překvapuje mě, že tu spíš na člověka hned takhle vybafnou. Tady nějaká kniha, cesta někoho. Truhlička. Pilník. Nějaký talíř. Nechci, děkuju. Platěná tunika. Překvapivě krumpáče. Ty, je, mrtvola. S ambrozí. Co dělá mrtvola s ambrozí? Mana regen 10%. To byla asi ta minulá, ne? Potom Dream Eater. To zní zajímavě. Udělí 10 bodů magický damage potvoře nebo člověku. A jeden bod dodatečný damage každý 3 body jakoby psionicky. Pokud je to skrytý útok a útok nesmír zajít, to nevím. Asi na jakoby nepřátelskýho, nevím. Nepřítele a... Jo, tak to funguje jako skrytý útok. Jo, takhle, že když o mě neví, tak já je takhle můžu... Ohoho! To je dobré, to je moc dobré. Jako tyhle kouzla se mi vážně líbí, jako to má styl. Přinejmenším, když nic jinýho, tak to prostě má styl. A Ambrozie si dělá z čeho? Gust Wrapping Eye a Nightshade. To je blbý, to nejsou úplně běžní surky. Tak jsem tady slíknul i z roby. Ještě se teda podívám, jestli náhodou, ale to budu mít asi už jenom 4. Kde mám robu? No jasně, to je přesně ona. Škoda? Hele, co to vidíme, bystročko? Ano, proto se vyplatí chodit do takovýchhle míst. Protože člověk nikdy neví. Wow. There you are. Let's push on. Dobrý, v pohodě, nic mi není, jaká tam bylo pár pavouků a žádný problém, poradil jsem si s ním jako vždycky. Jo, fuky. Takže jsme tady už vystřídali, to už nějaký třetí biom. Z leta přes podzim do zimy. Ano, tady jak zabít zajíčka a zároveň si vykástit světlo na cestu. Jsem se pověděl, že to mám, to tady mám přehozený. Vejce jsou dobrý, jako tu tím se zabíjí dobře, kdybych to měl střílet s lukem. Tamhle to by šlo. Jako krásně na tom je, že ono je to fakt účinný jako prase. Je proto jsou tady ty vlci. Oni tady přepadli karavanu. Akorát teďko fakt je vidět docela jako blbě všechno. Protože jak má zaplý to světlo, no. To je ono. Tunika, tady vidím něco.
deník. Nevermind. Tady jsem čekal, že se pode mnou zřítí. Jak je na tom ten led, tyjo? Víte co, jak to mrzne? Wow. Tak to je fakt masakr. Přítel nebo nepřítel? Hey, you there. Yes, you. Come over here. Now, I need your help. It's urgent. My brother, Alva, he's up the hill in that camp by the fire. But it's his turn to take watch, and I'm bloody freezing out here. Tell him to come here right now, else I will go back to Ark without him. Tak jo. Máme to téměř po cestě. Takže v tom není takový problém. Já on si tady pěkně kempí. Pěkně u vohínku, u kterého si můžeme uvařit nějaký jídlo. Dobrý, já si jen tady dělám masíčko. Mohl bych ukrát zajíčka. Nebo něco jiného. Mohl bych ho zabít a všechno si nechat. No a co mám udělat? Jsi hrozně nepříjemný. Poslal mě tu drácha. That fat bastard has done nothing other than get plastered. Tell him that until he's sober, I won't move a finger whip from this fire. Aha. Trošku nalitej, jo. What? I'm drunk? Because this idiot made me wait out here for hours? If it weren't for him, we would be on our way back to Ark already. Tell him to move his fat ass over here right now. Oh, did he know? Well then. You tell him that what he wants interests me as much as the color of his fucking balls. Bože, si přivedl jak sova. A jsou to levný XP, jako víte co. What? Alright, that's it. Go and kick that bloody moron's ass. Give him a knuckle sandwich. Smack him in the gob. Spank the living shit. Ah, you know what I mean. Too much of a coward for that, are you? Fine. Oh, just wait. You sodding son of a tur. I will show you who's boss. Blazes, what idiots. Welcome to the Andralian people, my friend. To je fakt blbec. A kudy to jde? Já si ještě počkám, jak to dopadne. Říkám, levný XP. Ani spolu nemluvíte, jo. Vůbec. Já se to neukážu. Ale no tak.
To si děláte srandu. Já myslím, že sám poprvé ještě jsem pokecat. Ale tím je to fakt jako ukončený. Tyjo. Mimochodem ta polívka je fakt dobrá. Ten život mi ještě stoupá furt. On teda nemá už kam, protože už jsem dávno jako full, ale... Tak je to všechno takový jako šedočernobílý prostě úplně. Wow. Jako občas je to světlo trošku přehnaný na můj vkus. Točička. Vůbec jsem se nelék. Hele, to je nějaký rybníček. Hezké, hezké, fakt hezké. Tady vidím hlavně něco. To si člověk nemá bojil, aby nás ten vítr. Když tady by tohle foukat neměl. Je takhle do podchodu hezky. Šibolské. Uh-oh. Drp, první spopelněný. Tak se rovnou podíváme, co u sebe má, ať se pak nemusím vracet. Kde bojujou? Kde bojujou? Tak jo. Ups, trošku se couvnem. Tak. Mně mi stačilo už jenom malinko doklepnout. Hele, lidské srdce, ooo. Lidské srdce je dobré. Jo, Jasper je ale skoro mrtvej. Což není úplně nejlepší. Auč. Dobře, narešel čas na další pečínku. A... Tady ne. Jo, polívka je dobrá. Ne, polívka není tak dobrá. Pečený maso, to bude dobré, ne. Tohle. Něco, že by mohlo fungovat. A škoda lůtu. Sorry, jsem se trošku netrefil. A já, tak ještě formě dochází mana, no, tak... Co se dá dělat? Ale aspoň to tady můžeme krásně vygrabovat. A neblokuj mě. Tady nějaká knížička, mrtnem. Ale těch tady muselo být opravdu hodně. Vít. Kamen duší. Kořínek, alchemka. Ale s alchemky vůbec jsem taky mohl malinko pohnout. Takže to uděláme takhle. Odemkneme si aspoň ty první. Ty první záležitosti.
Tak, a já budu potřebovat hlavně... Tak. Milion efektů na mě. Já oni vyprchy docela rychle, takže to je dobrý. Já budu chtít hlavně restore mana aktuálně asi. Čili to je, mám 4 tohodle. Ne, restore mana. 4 tohodle. 2 tohodle. Vyrob. Vyrob. Dokonce tady máme nějaký vedlejší efekt už. Tak. Yes. Chci skončit s alchymií. A podívat se dál. Save určitě. Jsem dlouho nesaveoval. Dole jsem to taky vůbec nevybral. Tady máme taky nějaké lektvary. Nějaký prachy, paklíč, knížky, lektvar. Jinak nic moc důležitýho. Svitek. Koul. A to by tak nějak mělo být i vše. Tady jsou sůl ve skeletonovi. Není nic moc. Že jen tam nevadí ten kostelec, abych ho asi vyhodil, jako co s ním. Vajíčka, výborně. Heavy leather boots. Mám lepší. Tak, a odsud tady přes most dál. A hrám, že tady budou nějací další. Takže se na to tak nějak připravím. Eager to explore, aren't you? Take your time, I'll wait. I can use a break anyway. A ty, jasně, že to musím prozkoumat. Počkej, já myslím, že jsme se měli dostat sem na druhou stranu. Ale to je hezká truhlička. Ups. Jo, takový jednoduchý zamek, já na něm pokazím klíč. Ty soul gem, svitek. Hezké. A kam jsem teda měl jít? Je tam tady dolů. Tam má ještě ohýnek, od toho možná taky ještě teda něco bude. Ale co je tady nahoře? Nějaký součástky. Lilek. Nechci. Učedník. No tak to se moc nevyplatilo, i když... Summon Ancestor! Wow. Tak, když teda pominu knížky učící se, které jsou někde tady, a ještě někde, já nevím kde je. Někde by to mělo být, jo tady je. Psyonix. Tohle jsem chtěl. Summon. A chtěl jsem Ancestor. Já si jako slivce. To se mi hrozně líbilo v Ryznu jedničce. To docela vydrží. Kdy... Tam jsem se vlastně mohl vysamonit toho Freda. To bylo hrozně vtipný. A tenhle by za mnou teoreticky taky měl chodit. Na kohniště koukám nic není. A kudy to teda vede dál?
Jo, aha. Jo, jde za mnou. Výtečně. Tak jo. Takže pokračujeme dál směrem k Arku. S pár přestávkama samozřejmě. A tady bych to asi ukončil, takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr, pište do komentářů, hlavně vaše nějaký nápady, postřehy, co jsem kde vynechal, co třeba jak funguje, co jsem prostě nějak úplně nepochopil herní mechaniku nebo tak něco. Tak jsem s tím, opravdu, ono pomůže opravdu lecos. To jsem ještě chtěl, jako tak jako na závěr. Takže máme bažantí maso. To tady prostě procházelo, já za to nemůžu. Prostě se tady procházelo maso. Motýlci. A kostlivec se mi rozpad. Wow. Prostě zase v létě z ničeho nic. Tak jo, takže někdy příště.